fungovalo to, že jsem od něj dal pauzu. Jo, to je pravda, že moje ruka je neohrabaná, zvláště ženský. A ok, beru zpátky všechno, co jsem řekl. Hej, čas, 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 dokud nebudu mít občance Ž, tak to bude proti muži. To fakt plánuje. Takže začal bych perličkou, začal bych brunclíkem, jo, začal bych brunclíkem, vyloženě se to nabízí. Co by mě jako zajímalo je, kam zmizelo zhruba 60 tisíc brunclíkových followerů, jo, nevím, co se s nima stalo, kam jich 60 tisíc zmizelo, proč jich je najednou 52 tisíc, nevím, co dělal Brunslice, ale zajímavé, zajímavé. Mira a na jeho... Tady teda máme Bejrose v kostýmu Fakera, který naskočil na Jiru. Co to je za dek? Kde ho čapnul Brunslík, jo? To je prostě jako perfektní. Tady jsme viděli, jo? Všechno jsme viděli včera, nemá cenu se tady s tím jako probírat teďka. Každopádně, co dával ten Brunslík za stories, jo? Takže, první fotka, druhá fotka, největší faninky, bowler. Další fotka, další fotka. Další fotka, další fotka, další fotka, další fotka. Tady to sdílel, jasný. Ještě ho označil Hovado Aleš Bejr, přesně tak. Tak, Bowler Brunslice. Tak, tady je Amfík, Amfík, který tagoval i mě. Tak, Iva nás taky navštívila. Brunslík, tady je hezky srdíčko, někdo s ním dělá, no to je roztomilý. Každopádně Brunslík, jako ten tam byl středem pozornosti celý večer, jo. Sdílel tam tady ty věci, fotil se tam s lidma. Včera po streamu mi napsala nějaká holčina a označila mě s Brunslíkem, jakože mají fotku. A že jako zdravíme s panem Brunslíkem před arénou, jo. A Brunslík tam stál s telefonem. Ztratil batoh a teďka ona točila to video a já ho nemůžu pustit, protože ona ho dala, jakože to video zmizelo, já ho nemám nahraný. A ona s ním takhle stála a říká jako, zdravím, pozdravte pane Brunslík a on, ahoj. Je. Yeah. A teď ta holka na něj kouká a říká, co je? A on, já jsem ztratil lístky. A ona říká, jako do arény? A on, ne, na vlak. Ona, jako na vlak domů? A on, tak teď už nemám ani batoh, ani lístky. Já jsem tam na něj koukal, říkal, to je plej debil prostě. On tam jenom stál s tím stativem, s telefonem, bez batohu, bez lístku, bez peněz, bez ničeho. Jediný, co měl, byl ten jeho mobil, vole, a powerbanka. Crazy prostě. Ale domů jel v klidu, potkal ho kámoš ve vlaku, hodně dobrý. Ale jako... Stál tam úplně zmatenej, ty vole, před tou arénou a prostě přesně na tom videu to byl ten moment, kdy jsi to uvědomil, víš, jako vyloženě, je, yeah. Nemám lístky, jsem na něj koukal a on potom, co tam nemohl najít lístky, tak řekla, a pozdravíte pane Brunslík, prosím pana Hajseta a on, k tomu se nebudu vyjadřovat, říkám, to je fakt prostě. Prostě řek, k tomu se nebudu vyjadřovat, to bylo všechno, no. Takže jako dobrý, no. Takže je domů z Ostravy jel v šatech, v kroksech a bez batohu. Jo. Tady Brunslík říká to s těma 5 milionů. Jo, na to Freihauho video jsem se chtěl podívat výjimečně, ano. Tak, samozřejmě tohle jsem viděl taky, jo, to jsem v minulém videu nedal, tak to tady shrnu dohromady. Jo, jinak, pokud to nevíte, Dominika nebo Mína jela do Ostravy vlakem v kupéčku. A kdo tam byl za special hosta s nima? Ano, Brunslík. Brunslík s celým svým streaming equipem se tam objevil s kamerou a streamoval celou cestu v kupéčku a Domča mi psala, po vole 2 měsících, co jsem s ní nemluvil, mi napsala na Instagram, pomoc. A já jsem jí napsal, co je? A poslal mi video, kde Brunslík sedí uprostřed kupéčka a říká, kdybych já tak byl zdravý. Kdybych neměl cukrovku a měl nějaký kamarády. Takhle tam prostě mluví furt dokola, nevím. Jo? A potom mi lidi začali posílat tohle, vole. Hej, ale já jsem potkal Luzrovinu, já mu řeknu, že to taky za mnou. Luzrovina je pohodě, já kamerama. Já si myslím, že kdybych měla sex s tím výsledem, tak pohodě Luzrovinu. Nevím, kámo, nevím, co tohle je, ale Domča mi napsala potom ještě asi ve 2 ráno, z té afterparty a řekla mi, napsala mi, mám tady našeho syna.
Já říkám, co to znamená? A najednou video. A tam Martin uprostřed toho klubu, jak na něj blikají ty světla a takhle tam jede. Tak jsem napsal, tak se mi o něj pro boha postarej. A on jenom tam na mě něco řval, jestli s ním půjdu do kleše, o jaký takhle hovna Martin. A říkám, no to je, to nemá cenu, vole. Takže Martin očividně si užil Ostravu a ona mu řekla, že prej. Ještě mi potom posílala hlasovku, že se o něj musela postarat, protože přijel do Ostravy bez peněz, bez hotelu a bez jakýchkoliv věcí, že prostě jenom šel na clash, takže mu zařídila hotel, aby měl jde přespat. Protože Martin prostě jenom se šel podívat na clash a neřešil, jak se dostane zpátky, takže se o něj prej postarala, no, takže, takže hezký, jako jo. A Martin frajer, no, tyhle. Martin frajer, prostě jenom šel na clash, neřešil zbytek, takže tak. Hele, ale já myslím, že jako fungovalo to, že jsem od něj dal pauzu, že to tak jako deeskalovalo. Když se podíváš, tak o tom Brunslíkovi toho moc nevíš od té doby, je klid? No, jsem prostě, v moment, co jsem na to přestal aktivně koukat, tak už žádný honění nebylo, maximálně šel v šatech. Takže očividně dobrý krok a je klid, no. Nejlepší bylo, jak vybíral 20 korun za fotku s ním. Hele, já jako normálně si z něj dělám prdel vždycky, jo, ale já jsem náhodou docela rád, že on to udělal. Jo, protože 20 korun pro ty lidi, kteří tam jdou, nic není. A on jako, víš co, aby si tam z něj jenom lidi dělali prdel, tak aspoň z toho něco vydělá. Jo, nevím, jak moc to jako dodržoval, jestli to řekl jenom 5 lidem a pak se na to vysral. Nebo jestli opravdu ze všech chtěl 20 korun, ale tam muselo být plno lidí, co se s ním chtělo fotit. Jo, a zároveň tam myslím muselo být hodně lidí v Ostravě, kteří ho chtěli hrotit. Jo, a za tu cenu, že tam riskuješ to, že tam s tebou někdo bude chtít rvát, nebo na tebe pí***at, tak myslím, že 20 korun je docela v pohodě. Jo, náhodou. Po mně nic nechtěl za fotku. Nice, tak to je dobré, to je dobré. On měl i čtečku na karty, ty On ji furt má, to je ta, kterou měl na Alze v těch výdajích, no to mě poser. To je fraja za 20 korun. Jo, to je pravda, že moje ruka je neohrabaná, zvláště v ženský vagině. Co do p***? Ok, beru zpátky všechno, co jsem řekl. Co? Ok, nedeeskalovalo vůbec nic, co to říkám? Já ti říkám, že Brunslík je první člověk v historii naší existence, který tady tu větu vyslovil. To je věta, kterou nikdo nikdy neřekl. Brunslík je teď první. Že jeho ruka je neohrabaná speciálně v ženské vagíně. Co to k***a je? Co jsi řekl, že tvoje ruka je neohrabaná v ženské vagíně? Co řekl, já jsem ho neslyšela. Jo, to buďte rádi, že to neslyšel, ano, to je jedině dobře. Čet, more! Jsou fans, ne? Tak, hoši, počkejte, dám ještě selfiečko. Dám všechny v chatu, mějte se, ahoj. Dobrý, to je Brunslík celebrita, ty vole, celýho kleše. Ten biznis mu moc nešlape, ukáž? Od 20 se nechává fotit. Cože? Za 20. Za to nechává zaplatit, jo? Jo. To asi odmítnu. Můžete platit hotově nebo kartou? To je frajer, je připravený. Ráda se stalo. Adelka potržítko M, dejte to za 50. Já mám dobrou cenu. No to má, to je pravda. Brunslík říkal, že když má VIP lísek, tak to může restreamovat. Počkej, to řekl. To jako řekl, když tam byl. To je debil prostě. Já nevím. Mně se nejvíc líbilo to, jak by lidi psali přímo při tom gala večeru. My tady koukáme na fajty, víš co, teď tam nastupuje ta Reáž veselej a fajné. A Brunslík pozvaný, jakožto VIP, místo toho, aby koukal na zápas, tak mi lidi píšou. Brunslík teď zapnul stream a šel na občerstvení. Teďka žere. Prostě Brunslík odešel z Ali a šel streamovat a žrát prostě. Šel do p***. To je frajer. Já bych si psal, kdybych neměl cukruku, byl normální. Jo, to je ono, to je to, co mi posílala Mína, když tam seděla v tom vlaku, ano. Normální, hezký kluk. Bez psychických problémů a finančních problémů. Co? Já? Psychických problémů delší. Hej, když nabídnu aspoň milion, Jdu se na to i podívat, ano, jdu se podívat na to frajovo video. Test inteligence na Clash of the Stars a začíná to Danem.
Já jsem upřímně čekal, že na Dana jako takovýho budou vesměs jako fakt dobrý reakce z toho Clashe a stejně na TikToku ho hrozně hrotili, na YouTube v komentářích ho hrozně hrotili. A jsem si říkal, ty už můžeš udělat všechno, lidi tě stejně budou hrotit, už je to ani ne. Potom už jsem si jenom četl ty komentáře, říkám, no nic, vole. Doslova tam prostě udělal hovna, stejně to lidi hrotili, takže. To jsem viděl, extrém a Brunslík překvapil, tak to jsem zvědavý. Tak schválně, pojď mi. Ty máš rád Dana, no, žádný problém s Danem, nebo proč bych neměl mít rád Dana? Hej, když mám bydlo aspoň milion, půjdu do toho, myslím, že to je dobrá zkušenost. Hej se... Milion. To je asi vali... Počkej, co já? Chtěl 5 milionů. Hej Z, kde to je? Okej, nemám ho rád, čurák to je, fakt. Já mu kokot zase včera vyfetovaný tam ze sebe dělal něco, jo. Nevím, fakt to bylo jako vrchol trapnosti, musím říct. Vrchol trapnosti, fakt... Ty vole, nelíbilo se mi to vůbec, jako, fakt, ty vole, měl by se na co, stouplo mu to do hlavy, no. Hajzet? No. To je co? Jak tam čumí? Co to kurva je? Hajzet? No. Jak to pozoruje do píči? No, to je burlí. To je skvělý závěr. A nebo je oficiálně ti vyzývám do Clash of the Stars ve hře Team Fortress 2. Ty pičo, dobré. Ty žá... Ty vole. To si děláš prdě. Hele, oficiálně jsi sexuální predátor, deviant a ukončuji s tou jakoukoliv spolupráci. Ty jsi nějakou se mnou měl? Okej, Brunslík. Dobré. Kapitule se totálně zvrtlo, ty vole. Bracho, ty jsi najebany. Ne, Maxi, ne. Opat doslova prohrál argument s Brunslíkem. Já to chápu. Jsem najebaný, nečítím se na to. Víš, jak funguje... No, viděl jsem Rošťáka Svobíka, jak stál v chodbě tý haly. A říkal tam Maxovi, ty máš prý velkou kládu. A on, no to mám. To potom ještě pustím. Tvojí solární panely. Nevím, jak to mám vědět a p***y. Vyzýváme Edu Tutka na Clash of the Stars 9, ty mrtvý mi to! Koho? Vyzýváme Edu Tutka na Clash of the Stars 9, ty mrtvý mi to! Já to jsem byl já to nepřijímám. Tak, oceán. Dolů, padají dolů, na střechy domů, kapky deště, co z nebe stékají, jenom potají blízká. Dámy a pánové, jsme na Clash of the Stars v Ostravě. Když nevím, jak je to dál, jsem to zapomněl, ale pojedu repy, kapky deště, ti padaj na tvář a taky tělo a vlasy a všechno, co máš, ještě suchý, to ti zvlhne v dešti, pojď, budem tancovat mezi kapkami štěstí a... To je real písička, nebo to je jako freestyle, který teď vymyslel, protože ono to zní, jakož to teď vymyslel. Pak já, se budu dívat jen, jak se všechny kapky lesou na těle tvém. Jak si užíváš Clash? Hele, užíváš si ho Peškově, protože jelikož tady je nejlepší domov. Víš, jak fungují solární panely? Tyho, solární panely, to funguje na elektriku, ne? Jak dlouho poběžíš 100 metrů? 5 sekund. A koho vyzývá? To je jak málo, ne? Počkej, to co? To je nějaká blbost, ne? Koho vyzývám? Světový rekord je 9,8. No, ale když Jirko si udělá housenku. Dobré, jak si užíváš Clash of the Stars? Lucky 7, tak pojď. Stars. Já se užívám. Hele, super, ty vole, já jsem rád za to, že jste mě mohli pozvat. Tady na takhle večer, děkuju moc krášem, jsem Clashku a tady... Ale what the fuck? Neznaš ani své heslo. A vím, vole, jestli p***. Čelaky jste byl na show, vole, ukáže, že jste byl show, p***. Jo, jdem si ty
všechny plnit. Yes, ano, to vodě jdem to hrotit. Ty vole, dobrý, tady z toho musí postavit proti Maxovi. To bude nejlepší rozhovor, kurva. Tady ty dva, když se budou bavit, to bude fakt nejlepší dialog. To bude stejný nesmysl, jako když seděl Rick Ross a DJ Khaled a bavili se o nejlepších cereálích. To bude přesně to samý. A ty jsou tvrdě plně... A ještě standu Lukeše, ne asi. Splněný. Však je s tím Maxem v deathmatchi, já vím, ale já chci vidět ten before, víš? Follow the Mac, follow 504, gang, jedeme. Izomandias, Nintendo, shoutout ICL. A shoutout Eggy, VRC, yes, the Mac. Yes, bracho, díky no moc. Čest. Škoda, že nejsme do Mac, no. Ale já bych to jako skázal svým fanouškům, že zase krásný léto přijde a po létě přijde podzim a prostě aby tady ty dvě části toho roku si užívali života, protože v zimě a na jeře je to o ničem, ne? Já mám menší pocit. Co? Přijde a po létě přijde podzim a prostě aby tady ty dvě části toho roku si užívali života, protože v zimě a na jeře je to o ničem, ne? Jo. Nepochopený genius. Já mám menší pocit, že vyhrál. Ježíš, to mám, to mě, doufám, že to je u Viliho. A já jako kámo, jo, a tě huba tvůj lék, vole, tady tohle to, vole, že to je nějaký nějaký boyfriend, vole, holek, vole, tak mi ji pustil takovou, že byste se divili, jo. Takže jsem zaplašil s tím pádem, ale s tím, že to fakt jakože bolelo. Měl jsem už prostě pyšlenky, že mi krvácí ucho, já to odpískal a já jsem rád, že žiju. Jo, radši život, než výhru. Jo, takže tak. Radši život, než výhru, jo? Takže tak. Skvělý, ty vole. Chorvat a že se něco strašně p***lo. A já myslím, že se p***l můj tiket. Já chci taky něco říct. Já se jmenuji Koube, a jste jmenuješ jak? Martin Dejdar. Ahoj, zdravím vás s Martinem Dejdarem, tady z Clash of the Stars 8. A doufám, že se všichni bavíte. A čau, Martine. Čau. Máš peníze? Mám peníze. Tak proč nemáš VIP lístky? Dělá ve volnu nějaký umění. Někdo podniká, ty se říká, staží se vyká, někdo volno jako vzdychá. Jak se jmenuješ, proč tady jsi? Teď to přijde, legenda, kurva, legenda. Ahoj, jsem Jan Brucík a přišel jsem pod pozicí přátelé, který zápasí. Nás zajímá, co děláš tady v Clash. Který přátelé? A s kým budeš bojovat? No, jsem tady jako VIP divák a s kým budu bojovat příště, to nemůžu říct. Spoiler, hnedka na streamu to potom řekl. Až to nebude hajzet. Nebude. Ne! Proč to líkuješ, Brunslice? Mohli jsme na tom vydělat tolik peněz! Pane bože, to je hlupák! Tolik peněz! Ne! Ach jo. Bude to jiný zápasník. Je to škoda? Je to škoda, protože on to odmít. Za kolik peněz to odmít? Chtěl 5 milionů. No to má pravdu, no to jsem chtěl. To je fakt. No, tak hajzete, no, tak ty vole. To si píš, jo. A jak jsem našel, kamo? Cože? Jak jsem tě našel? V jakém gymu bys trénoval? V Liberci gym Cukrárna. Tam už to mám oskoušený, znám to tam. Takže, to je tak. Že jsi to obšel? Proto jsem našel. A jo. Že jsem ti se poklepil na ramenu, vole. Rabo, no. To je mrdý, Ostrava se pije Ostravar. Co bys si chtěl zkazat, když jsi... to odmítá jenom proto, že nechce cvičit. No tak možná to tak je, kdo ví. Čet, každopádně včerejšek, ty vole, opravdu jako... To byl prodělečnej den, ty vole, prodělečnej stream, kurva, všechny tikety v píči, ty vole, to bylo hrozný. To mě bude prohánět ještě dlouho. Svým fanouškům. Fajnějte mě, máte proč, že vidíte Petaris, bro. A budeš ještě víc petardy, bro, tam brambory, prásci, vole, tam asi druhý prásek brambory. Ale já tu kartu vůbec nesleduju. A... hey, crazy, dá tam vémolu hnedka po Lucky Sevenovi, to mě poser, ty vole. Prostě Lucky Seven a další je vémola. Jsem si sem spíš přijel jako kvůli divákům, kvůli falouškům. A co, Baba Yaga? Vím,
Dneska zápasí Boba Jaga? On vůbec neví. Vůbec neví. Jak si užíváš Clash of the Stars? Tak mě tady ta atmosféra baví, já jsem vlastně poprvé prohl, tak on zápasil v Ostravě. Ostrava má vždycky skvělou atmosféru, fanouci jsou tady skvělí. Je to nejtvrdší město republiky a fanouci jsou vždycky nejvíc slyšet. Jak si užíváš Clash of the Stars? No dobrý, nejvíc si... Jo, dobrý. Nejvíc se těším na bandu a taxikáře. Víš, jak fungují solární, a víš, jak fungují solární panely? No asi na základě slunce, na bázi, že nějak jako... Nevím. Jaké tvoje budoucnost Clash of the... Hodně toho vymyslel ten Kaluba, ty vole. Stars. Doufám, že... že zlatá a hodně bohatá. Jo, tak, dobré. Všichni mluví o tom zápasu. No! Já se ptám, kdy budeš hrát Elden Ring DLC? No. Správná otázka! No, jenom co přijedu dom, jo, asi jedeme dneska v noci, takže jenom co přijedem, tak to zapínám a jdu na to. Freeho! Správně, čet, já jsem dneska stáhnul na PlayStation Elden Ring po 2 letech, zjistil jsem, že absolutně kurva nechápu, o co jde a jsem v tom absolutně ztracený, takže nevím, vůbec se nechytám, vůbec nechápu ovládání, vůbec to nemám v ruce, jsem úplně v píči. Jak daleko seš v DLC? Já ho nemám. Freehov, takže odběr zvoneček a jedem, pičo! Freehov! Jedem! Jsem slyšel, takhle já ne, ani slyšel tady kamarád, slyšel písničku na, bude party, bude Snakes, na, bude Ostrava, Colors Factory a taky pojď tam, dáme to day, na. To je nový song, ne? Úplně jednoduchý. No. Paruku už mám a jsem zatím línej se holit, ale... Ale však říkal, že Ivuška už na streamech nebude. Já to nechápu. Ale v brzké době to půjde dolů. No a potom budeš bojovat proti ženě nebo muži v Clash of the Stars? No, dokud nebudu mít občance Ž, tak to bude proti muži. On to fakt plánuje. Ha? Jasný. No a poslední otázka, víš, jak fungují solární panely? Vím, záleží, jaký je to typu. Jestli to přeměňuji na elektrický proud nebo teplo. Ty pičo, pozor, Brunslice. Dobrý, to jsem nečekal. Právě 4 typy těch panelů. Jedno má, že ti ohřívá vodu, druhé, že ti vyrábí elektrický proud, třetí, že ti dá teplo. Ty vole, Brunslík nejchytřejší z celého kleše, no to mě poser. Je mix. Super zápas. On to prostě řekl a odešel rovnou, čím na něj. Prostě čtvrté je mix a čau a jde do píči. Dá teplo. A čtvrtý je mix. Azar a jde pryč. Mic drop. Pšau. Super zápas. Děkuji. Nicméně, jaký máš názor na co vypadá hokej? Hele, za mě super sport. Respektuju to a líbí se mi to, ale radši mám bíčí zápasy. Jo, byl jsi někdy na bíčích zápasech? Ty jsi někdy jezdil na Bejkovi? Bude tvoje mimčo. Co? Jo, dneska na streamu tvrdil, že je po Ivušce poptávka a tak musí učinit dodávku. Brunslík, ty vole. Zápasník. Bude to nová fotbalová hvězda, pokud ho to bude bavit. Nebo padá hvězda. Dámy a pánové, je tady Clash of the Stars. Jsem vylitý pivem o nějakého random borce a to vůbec nevadí. Zabiják, kamo. Nic, vidíte se na stodou, vole, a vyšukáme tam kurvy. Jsem bojovník už. Co? Nic, vidíte se na stodou, vole, a vyšukáme tam kurvy. Jsem bojovník už teďka. Prosím tě, Bildy, já když jsi se mnou bojovník? Já, jdeš bojovat? Já jsem byl tady vyzván, no, já jsem právě za kusí podepsal profesionální smlouvu. Tak jsme myslím, že líknuli asi další zápas. Mluvíš s profesionálním bojovníkem, byste na to z toho rozhovoru, prosím tě. Tohle je profesionální bojovník z Prahy. Tak. No a teď jsme ti dojebili kariéru možná. Ostravě to zní výborně, já se pojedu pomalinku. Zajímá mě, chceš být prezident nebo ne? Takhle, nechci, ale asi jim budu. Ha? Budeš. A prezident Clash of the Stars nebo prezident České republiky? Já nechci... Nebo Československa, to taky. Já to nechci oznamovat tak významnou věc, kterou si nebudu oznamovat Ostravě, nezlob se. No to je jasné. Já jsem sem přijel to už jako, teď se to mluví. To jsou chytrý řeči, ty vole, chytrý řeči, aby nedopadlo jak ty lidi před hotelem, kurva. Už jako s profesionálním bojovníkem. Jo tak, to sorry, tak jsem se omlouval. Nemám na sobě, nemám ty varhánky ještě, ale už jako mám takový ty už, počkej, už. Jo, ty vole. Jaká je šance, že tě mám na stodolní, na lodi i tady? No, tak já jsem legenda Ostravy,
A každý mě zná a každý mě zná i bude, protože já dneska vyzvu tady Aše, gangsta boje. Vyzýváš? Já ho vyzývám, já ho rozkušu. Tady každý koho vyzývá, vole. Kromě, vole. Dobré, tak já vyzývám tebe, jo? Ne, počkej, ne. Proč je ten plot z látky a ne z kovu? Aby se nepodezali. Hezky. To je dobré, ne? Dobré. Můžu ti říct? Proč? No nic už. No taky ne. Na to se... Dobré. Ale? No. Ale. Jak se máte? Já jsem tady. Pokec, ty vole. Já dělám rozhovor. Jak se máš? Fajnově. Jak? Dobré. Jak se jmenuješ? Ty vole, Pavlas. Dobré. To je můj kamarád. Jak se jmenuješ? Ten, to je kamarád, ale chtěl vyzvat na fight, kurva. Děník Okamura. Dobře. Kamo, jak se jmenuješ? Nikola Sterkel. No. To je moje fajta, jo? To jsme my, jo? Já vás zdravím a ahoj a vyzývám toho Datla, jo? Čau. Vám k tomu je... Datla je veselýho, všechny. Co řeknu tady, až je pěkně vychcanej tlustej zmr... Je to zabijáček, ale protože ví, jak na to, kámo. Já jsem si tady choupil s chábrama VIPčko, kámo, na schody. Půjčil jsem si na to peníze, vzal jsem kámo zonky, nebo nevím. Jaký máš pocit? Co? No! Výborný, jsem nejvíc šťastná a je to doma. Co bys chtěla do budoucna dělat tady, Kleši? Titul. Dobré. A ostravská otázka, víš, jak fungují solární panely? Víš, do prdě. Taky odpovědo. Kámo, Brunclík jedinej, ty vole, se prostě rozhodl, že mu to tam celý vysvětlí a jak frajer mu to řekl a pak ještě šel do píči. Brunclík fakt největší bowler ze všech lidí, co odpovídali, ty vole. Já tě zabiju a to tam nedávej. Víš, jak fungují solární panely? Co tvůj úraz? Brunclík neřekl, jak fungují, ale co dělá. No dobře, ale pořád toho řekl více všichni ostatní, ty vole. Hele, při tréninku se mi stává se to, jsem nasranej, kámo. Nechci to už ani komentovat, kámo. Hele, devítku chci, uvidíme, co na to řeknou organizátoři z Kleše. Pokud to nabídnou do devítky, okamžitě beru. A dám se na to pozor. No, znáš písničku? Ty vole, tam je znovu, už myslel, že už odešel, chudák. No tak jo, Brunclíček, co řekne? Ostravo. Tu jsem dneska slyšel dvakrát. Tak. Ano, protože to pouštěla Hanka, no. Ostrava černá, děvucha věrná. A znáš písničku Naše Plzeň? Hezky, tu znám, tuhle tu písničku. No, dobrý. Jak si to dneska užíváš? Nejvíc na píču, protože jsem prohrál. Podělal jsem svoji princeznu, svoji přítelkyni o ruku. Podělal jsem svoji přítelkyni o ruku? Cože udělal? Že jsem prohrál. Podělal jsem svoji... Se žluchy říká požádal, já slyším podělal. Nejvíc na píču, protože jsem prohrál. Podělal jsem svoji... Já už slyším požádal, no nic. Princeznu, svoji přítelkyni o ruku. Odmítla to. Každopádně jsme spolu, tak uvidíme, třeba to vyjde za rok, uvidíme. Co to vyjde za dva roky, za rok? No, jaký máš názor na hokej? Nečekal jsem to, kluci překvapili, rozhodlo to, že přijel Pastrňák. Jsi ten Fantomas, který byl úplně všude. Jasně, já jsem chtěl jet dneska místo Kleše na Euro, ale říkal jsem si, že ještě bude šance příští týden. Kleš je větší entertainment, co bych neudělal pro Kleš, takže jsem... Yes. Hele, jsem unavený, bylo to náročný jako vždycky, ale jsem nadšený za... Co to má zakat ten Jakub, ty vole? Co to je za ten? Zároveň povedlo se to, mrzí mě některé zápasy, že se prostě zranili kluci, Filip Grznár, Dan Bayer, což jsou, že jo, to jsou věci, co se stávají furt v bojových sportech, s tím jsem prostě musí počít. To je fresh fate, prolítám celý... Počkej, co? Co to je euro, Honzo? Hele, myslím si, že mě dostaneš. Euro je měna Evropské unie. Čítat je to škoda, že jsme neviděli od nich nějaký delší zápasy, takže snad někdy příště. A ty máš, pánu, teda nějaký zápas? Není to... Jo, Spíkříček vždycky dělá finty, vždycky mi napíše: hele chlape, co ten zápas? Těš se na příští Clash, bude tam fight mě a Kajumiho. Spoiler, nikdy tam není fight jeho a Kajumiho, ale vždycky mi to napíše. To na pořadu dne,
teďkon aktuálně, ale určitě ta možnost tam je. Já jsem říkal, že to musí být někdo stejný chcípák jako já, no tak jako s Bejrem, když bych šel. On umí hovno, já umím taky hovno, ale on má kámo 110 kg, já mám 70, no tak jako... Buď to bych musel začít hodit. Já jsem viděl Jiru, jak mluvil myslím, že u Stejka to bylo, nebo u někoho, a tam říkal, že ho jako vyzýval nějaký Macholaos, že neví, kdo to je. Prostě na Niko se řekl, že neví, kdo to je, že jako, že s tím by klidně šel fajn. Říkám, jak jako, že neví, kdo to je. Hodně jíst, aby se to možná nějak dorovnalo, a nebo uvidíme. Uvidíme, nechte se překvapit. OK. Úplně jednoduchá otázka. Clash of the Stars byl skvělej. Jaký na to máš názor ty? Souhlasím, bylo to výborné, myslím si, že... No, já jsem, hele, strávil jsem večer tím, že jsem si scrolloval TikTok klasicky, četl jsem tam názory lidí a připadá mi, že jako moc hype na to nebyly lidi, no. Že jako moc pozitivní ohlasy jsem neviděl. Atmosféra byla v Ostravě opravdu ostrá, tak jak jsem čekal, a jsem pyšný na... Ty vole, ale si hodně dlouho tady s tu větu si jako připravoval. Atmosféra v Ostravě byla ostrá. Já se vsadím, že ten si to tam držel úplně, přemýšlel na tady s tou větou tak poslední půl hodinu a teď to tam droplo. A říkal, a teď jsem to tam řekl. Ostravu. A no poslední... Jirlo to každý hodnotil kladně, ale online negativně. No, já jsem viděl, že lidi si hodně stěžovali na to, že tam bylo hrozný vedro, že tam jako bylo fakt na chcípnutí. Že jako atmosféra dobrá, ale že vedro tam bylo fakt strašný. To je to, co jsem četl, já samozřejmě nevím, ale tohle si říkal, jo, já vím. Ty jsi těžký zrovna, víš? Nebo ta atmosféra byla nejsilnější u Hanky, určitě. I ta nástupovka, i ten průběh byl dobrý, hokej se prali, byli se, Hanka je oblíbená, hala ji hnala kupředu a nakonec urvala vítězství, takže to dopadlo pro Ostraváky a Ostravu dobře. Pouštěli tam studený vzduch, ale začátek byl na nic. No jasný, no. Co chceš v létě? Ne, tak já to chápu, ale tak je to v nějaký aréně, předpokládám, že tam mají nějaký klimatizace, že jo, nebo něco. Bude ještě Clash někdy v Ostravě? Bude, určitě, pracujeme už na termínu a příští rok se sem vrátíme. OK, díky moc. Díky. Dámy a pánové, já bych řekl, že Clash of the Stars 8 je právě u konce. Všechno beru zpátky. Já bych se vyjádřil ještě k tomu, co tvoje korun, že jo? Twitch kariéra. To je skvělá. Učíme sloty, hrajeme louko, para. Adička. Co tvoje YouTube kariéra? To je taky skvělá. Co tvoje všechno šlape. Co tvoje kick kariéra? Kick, já tam se dělal jeden stream a... Hele, parádička, cítíš se tam volně. Dobré. Jsem vlastně nemusel vlastně nějak, jakoby... Nijak jsem se tam nemusel omezovat. A měl jsi dneska nějaké hroty s někým? Ještě místo toho bio? No, všichni tady máme rádi, všichni byli hezký, hodný. Dobré, já se nedivím. Až na jednoho brunslíka. Až na jednoho člověka, jak se vozme brunslík. No to mě poser. Všichni tady máme rádi, všichni byli hezký, hodný. Dobré, já se nedivím. Až na jednoho brunslíka. Ne. Ten mě vyslal, že mě přišel hodní výzvu. Tak to je v píči, no. Zvažuje o ní, no tak to je prd. Ten je rok. Jinak skvělý, Ostrava, skvělý lidi. Krásná. Je to kámoška teda, no ne. Jo. No to je arčet. Jasné. Zatím to byl samý blázně, že jsem neviděl sportovní výkon. Zatím to bylo... A tebe v Clashi nikdy uvidíme? Ale nikdy neříkej nikdy, zatím já jsem v důchodu. Ano, to je, překlad je, když dají dost peněz, tak uvidíte. Rád bych u toho zůstal. No ale, když to třeba jednou Clash zaplatí, tak proč ne? A jaké... Tak, správně. To měla být částka asi. Já už jsem to říkal několikrát. Ať se ženou do kotláru, chci za každého milion a musí jich být pět a víc. Co? To je ještě docela dobrý, ty vole. To není vůbec špatný. To je neuvěřitelné. Já mám pocit, že streamerská Darda je aktuálně v p*** jako já. Ahoj Vojtěchu. Ahoj HZT, je to p***. Je to v***. Mám pocit, že král Narnie je zpátky. Dobré, ty vole. Nakonec se miluji, já už nevím. Dobré. Brunslice potahal. Ty jsi stejně drahý jak Vémola, no ale já to říkám jenom proto, abych se na to mohl vymlouvat, vole. Já nejsem blázen, že by mi zaplatili v Clashi 5 milionů, kurva. Co třeba Fizi proti Bejrovi? Jo, jasný, starý video Fiziho, dobré.
má být. A jsem zatím línej se holit, ale v brzké době to půjde dolů. No a potom kámo, ale kámo, reálně, kdyby se kámo Ivana oholila a měl by parůku, no má docela ty křivky, kámo, když se podíváš. No jako má, no. No to včera docela říkal, že prostě Brunzík teďka vypadá jako Ezo 40letá máma těhotná. Jako vypadá, no. I ty boky má takový, jakoby kámo, že ty vole. Pět panáků a... Nejhorší je, že já mu to naprosto věřím, ty vole, to je na tom to nejhorší. Ale že by do toho postava hruška. No to je hruška, no. Proti ženě nebo muži? Já bych nepoznal, že to je chlap. Čus, čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj.